Vážení cestující, osobní vlak číslo 6604 linky L2 společnosti České dráhy ze směru Liberec přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Děčín hlavní nádraží, pravidelný odjezd 10 hodin 32 minuty. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 6006 linky L4 společnosti České dráhy ze směru Mladá Boleslav hlavní nádraží, pravidelný příjezd 10 hodin 21 minutu, který dále pokračuje ve směru Bumburg, bude na svém příjezdu asi 30 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je zpožděn z důvodu poruchy zabezpečovacího zařízení. Rychlík číslo 1191 linky R22 společnosti Arima ve směru Mladá Boleslav hlavní nádraží a Kolín odjede od druhého nástupiště z první koleje. Pravidelný odjezd 10 hodin 24 minuty. Vážení cestující, rychlík číslo 1191 linky R22 společnosti Arima ve směru Mladá Boleslav hlavní nádraží a Kolín, pravidelný odjezd 10 hodin 24 minuty, odjede od druhého nástupiště z první koleje. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, rychlík číslo 1191 linky R22 společnosti Arima ve směru Mladá Boleslav hlavní nádraží a Kolín, pravidelný odjezd 10 hodin 24 minuty, odjede od druhého nástupiště z první koleje. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6106 linky U11 společnosti České dráhy ve směru Libochovice, Louny a Louny město odjede od prvního nástupiště. Pravidelný odjezd 10 hodin 35 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6604 linky L2 společnosti České dráhy ve směru Děčín hlavní nádraží odjede od druhého nástupiště z druhé koleje. Pravidelný odjezd 10 hodin 32 minuty. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 6006 linky L4 společnosti České dráhy ze směru Mladá Boleslav hlavní nádraží, pravidelný příjezd 10 hodin 21 minutu, který dále pokračuje ve směru Bumburg, bude na svém příjezdu asi 25 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je zpožděn z důvodu poruchy zabezpečovacího zařízení. Osobní vlak číslo 6604 linky L2 společnosti České dráhy ve směru Děčín hlavní nádraží, pravidelný odjezd 10 hodin 32 minuty, odjede od druhého nástupiště z druhé koleje. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6106 linky U11 společnosti České dráhy ve směru Libochovice, Louny a Louny město, pravidelný odjezd 10 hodin 35 minut, odjede od prvního nástupiště. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu.
Omlouváme se za spoždění vlaku. Osobní vlak číslo 6006 linky L4 společnosti České dráhy ze směru na Návodoslav hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 10 hodin 21 minutu, který dále pokračuje ve směru Gomburg, bude na svém příjezdu asi 30 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je zpožděn z důvodu poruchy zabezpečovacího zařízení. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 6006 linky L4 společnosti České dráhy ze směru na Návodoslav hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 10 hodin 21 minutu, který dále pokračuje ve směru Gomburg, bude na svém příjezdu asi 35 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je zpožděn z důvodu poruchy zabezpečovacího zařízení. Vážení cestující, zpoždění osobní vlak číslo 6006 linky L4 společnosti České dráhy ze směru na Návodoslav hlavní nádraží přijde ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Jedlová Hamburg, pravidelný odjezd 10 hodin 25 minut. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Nový Bor a Hamburg budou z provozních důvodů přepraveny autobusy. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6105 linky U 11 společnosti České dráhy ze směru Louny město, pravidelný příjezd 11 hodin 20 minut, přijede prvnímu nástupišti. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 1188 linky R22 společnosti Arima ze směru Kolín. Pravidelný příjezd 11 hodin 32 minuty, který dále pokračuje ve směru Nový Bor, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Důvodem zpoždění je křižování vlaků na jednokolejné trati. Osobní vlak číslo 6609 linky L2 společnosti České dráhy ze směru Těčín hlavní nádraží přijde ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Liberec, pravidelný odjezd 11 hodin 36 minut. Stanice Česká Lípa, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 6105 linky U 11 společnosti České dráhy ze směru Louny město, pravidelný příjezd 11 hodin 20 minut, přijel prvnímu nástupišti. Vlak zde jistě končí, prosíme vystupte. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6011 linky L4 společnosti České dráhy ze směru Gomburg přijede ke třetímu nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Mladá Boleslav hlavní nádraží a Mladá Boleslav město. Pravidelný odjezd 11 hodin 37 minut. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 1188 linky R22 společnosti Arriva ze směru Kolín. Pravidelný příjezd 11 hodin 32 minuty, který dále pokračuje ve směru Nový Bor, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Důvodem zpoždění je křižování vlaku.
číslo 1346 linky R14 společnosti Arriva ze směru Liberec přijede ke třetímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Děčín hlavní nádraží a Ústí nad Labem hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 11 hodin 38 minut. Osobní vlak číslo 6609 linky L2 společnosti České dráhy ve směru Liberec odjede od druhého nástupiště z druhé koleje. Pravidelný odjezd 11 hodin 36 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6613 linky L2 společnosti České dráhy ve směru Liberec, pravidelný odjezd 15 hodin 34 minuty, odjede od druhého nástupiště z druhé koleje. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, vlak Trilex číslo 6013 linky L4 společnosti D-Länderbahn CZ ve směru Mladá Boleslav hlavní nádraží odjede od třetího nástupiště z druhé koleje. Pravidelný odjezd 15 hodin 37 minut. Vážení cestující, vlak Trilex číslo 6013 linky L4 společnosti D-Länderbahn CZ ve směru Mladá Boleslav hlavní nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 37 minut, odjede od třetího nástupiště z druhé koleje. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Rychlík číslo 1192 linky R22 společnosti Arriva ve směru Nový Mor odjede od druhého nástupiště z první koleje. Pravidelný odjezd 15 hodin 40 minut. Vážení cestující, rychlík číslo 1192 linky R22 společnosti Arriva ve směru Nový Bor, pravidelný odjezd v 15 hodin 40 minut, odjede od druhého nástupiště z první koleje. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6625 linky L2 společnosti České dráhy ze směru Děčín hlavní nádraží, pravidelný příjezd 16 hodin 1 minutu přijede ke třetímu nástupišti na druhou kolej. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 6012 linky L4 společnosti České dráhy ze směru Mladá Boleslav město, pravidelný příjezd 16 hodin 21 minutu, který dále pokračuje ve směru Bomburg, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Důvodem zpoždění je křižování vlaků na jednokolejné trati. Rychlík číslo 1351 linky R14 společnosti Arriva ze směru Ústí nad Labem hlavní nádraží přijede ke třetímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Liberec, pravidelný odjezd 16 hodin 22 minuty. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 6610 linky L2 společnosti České dráhy ze směru Liberec, pravidelný příjezd 16 hodin 22 minuty, který dále pokračuje ve směru Děčín hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit.
bodem zpoždění je křižování vlaků na jednokolejné trati. Stanice Česká Lípa, hlavní nádraží. Rychlík číslo 1351, linky R14 společnosti Arriva ze směru Ústí nad Labem hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 16 hodin 18 minut přijel ke třetímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Liberec. Pravidelný odjezd 16 hodin 22 minuty. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 1197, linky R22, společnosti Arriva ze směru Nový Bor, pravidelný příjezd 16 hodin 14 minut, který dále pokračuje ve směru Kolín, pravidelný odjezd 16 hodin 24 minuty, bude na svém odjezdu asi 5 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu čekání na přípojný vlak. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 1351, linky R14, společnosti Arriva ze směru Ústí nad Labem hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 16 hodin 18 minut, který dále pokračuje ve směru Liberec. Pravidelný odjezd 16 hodin 22 minuty bude na svém odjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Důvodem zpoždění je křižování vlaků na jednokolejné trati. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 1197, linky R22, společnosti Arriva ze směru Nový Bor, pravidelný příjezd 16 hodin 14 minut, který dále pokračuje ve směru Kolín, pravidelný odjezd 16 hodin 24 minuty, bude na svém odjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu čekání na přípojný vlak. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 1351, linky R14, společnosti Arriva ze směru Ústí nad Labem hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 16 hodin 18 minut, který dále pokračuje ve směru Liberec. Pravidelný odjezd 16 hodin 22 minuty bude na svém odjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu čekání na přípojný vlak. Zpožděný osobní vlak číslo 6610 linky L2 společnosti České dráhy ze směru Liberec přijede ke druhému nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Děčín hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 32 minuty. Zpožděný osobní vlak číslo 6012 linky L4 společnosti České dráhy ze směru Mladá Boleslav město přijede ke třetímu nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Jedlová a Rumburg. Pravidelný odjezd 16 hodin 25 minut. Osobní vlak číslo 6112 linky U11 společnosti České dráhy ve směru Libochovice, Louny a Louny město odjede od prvního nástupiště. Pravidelný odjezd 16 hodin 35 minut. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Libochovice a Louny město budou z provozních důvodů přepraveni autobusy. Zpožděný rychlík číslo 1351, linky R14 společnosti Arriva ve směru Liberec odjede od třetího nástupiště z první koleje. Pravidelný odjezd 16 hodin 22 minuty.
Spoždění rychlík číslo 1197 linky R22 společnosti Arriva ve směru Mladá Boleslav hlavní nádraží a Kolín odjede od druhého nástupiště z druhé koleje. Pravidelný odjezd 16 hodin 24 minuty. Spoždění osobní vlak číslo 6010 linky L4 společnosti České dráhy ze směru Mladá Boleslav město přijede ke třetímu nástupišti na druhou koleji. Vlak dále pokračuje ve směru Jedlová a Rumburg. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 25 minut. Osobní vlak číslo 6608 linky L2 společnosti České dráhy ve směru Děčín hlavní nádraží odjede od druhého nástupiště z druhé koleje. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 32 minuty. Vážení cestující, rychlík číslo 1195 linky R22 společnosti Arriva ve směru Mladá Boleslav hlavní nádraží a Kolín. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 24 minuty odjede od druhého nástupiště z první koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.